Saturo Sudo, the Japanese captain, how does it feel being qualified for the Paralympics? まあ、スタートよく入れて、うまく最後までチームの力が続いたのが良かったかなと思います。How important was it to you and your team to be qualified? 2大会連続パラリンピックに行けないっていうことは、まあ、日本にとって、まあ、致命的なことだったんで、まあ、それがクリアできて良かったと思います。And as a captain, what are you most happy with, with your team? まあ、終わりよければ全てよしです。And in the Paralympics, what are your goal? What do you want to achieve there? まあ、一戦一戦勝つだけです。Well, what do you think of your chances in the Paralympics? まあ、一戦一戦戦った結果がまあ、順位だし、まあ、あとメダルになってくると思うんで、まずはさっき言ったみたいに一戦一戦まず頑張るだけです。Karel Wagner, how does it feel being qualified to the Paralympics? Je to fantastický. Šli jsme si za tímhle cílem celou dobu, uspůsobovali jsme si tomu tak i tréninky a všechno k tomuhle jsme chtěli přispět k tomu. Chtěli jsme hlavně postoupit, co se nám podařilo a dneska jsme dokončili ten turnaj bez porážky a jsme nadšení. And did you expect this kind of success before the tournament? My jsme chtěli hlavně postoupit, co se nám podařilo hned, takže jsme byli jedině rádi a pak, že jsme to vyhráli, byli jsme nadšený a bylo to něco navíc, ale kvalifikací. Prostě víš, co myslím. Jsme počítali. Yeah, you were facing the hardest opponent in the tournament just now, Japan. What made you the better team? Asi to proměňování šancí, protože oba týmy hrály dobře, měli docela dost šancí, ale my jsme proměnili právě tu jednu. Yeah. And after this fantastic week that you achieved, how do you celebrate? Možná půjdeme na nějaký pivo si dáme, ale jako nějak extra si myslím, že to nebudeme slavit.